kondíku, kde si udrží kondičku a učí se zdolávat náročné terény v těžkých podmínkách. Což, jak sami víte, je pro naše hasiče velmi důležité. V druhém živém vstupu uvidíte již profesionální zásah našich sobtíků. Dovolím si nyní odstartovat první reportáž a tím i trénink sobtíků Němčovice. Mladí jsem se učil hasičem i zjezdit s kropičem hasi. Vy budete mít fotek.